Potom si udělal ještě jedno kolečko v boxu a když nám třikrát mávne, tak to bere. Udělal si takový souvrat, který mu přepad malinko přes záda. Já nevím. Nejenom jsou prospojovaný jinak spojovacími figurama, aby to bylo všechno fairový, tak to musí odhodit úplně stejně figury. Takže to bude opásku, takový ty nejtěžší figury, takže to asi pádí, tak jestli mi to spadne kolečkama, nádherně. Trošku si pouhne kolotoče a vidíte, že je to přesně, tak jak vyletěl, tak spadl dolů. A tak to bude asi vývrška, protože vidíte, že to úplně jiný, když ta extra jde na tom vývrku dolů, že se drží přesně tu linku, kolmu na horizont, 45 kopáček, tak je to suko je takový. Nechci se zpěstupávně to ne, ale vidím, že to je těžký stroj, to se točí, tak jako by se stát tak stojí, než ta Děcka, co? Nechci.